Toužíte po bydlení, kde najdete dostatek prostoru pro vše, co si vysníte? Tak to se možná zamilujete do stavebního pozemku o výměře 3739 metrů čtverečních, který právě nabízíme k prodeji. Nachází se v Žamberské Pahorkatině v obci Záchlumí. Vesnicí protéká divoká Orlice a obklopují ji nádherné lesy a pole. Na své si tu přijdou milovníci klidu a pohody, zapálení cyklisté i vášniví výletníci. Na jednom z vrcholků se tyčí zřícenina hradu Litice. Na druhé straně objevíte rozlehlý lom, kde se dodnes těží žula a okolní lesy nabídnou neomezené možnosti k prožití nejrůznějších dobrodružství. Samotný pozemek leží na parcele číslo 4077 a vede k němu příjezdová cesta. Díky své rozloze nabízí dostatek místa pro stavbu rodinného domu vašich snů nebo objektu k rekreaci. Na pozemku se nachází elektřina i veřejný vodovod. Budoucí majitelé zde najdou vytoužený klid a soukromí, kde je nebude nic rušit. Místo je jako stvořené pro rodiny s dětmi, milovníky zvířat i páry toužící po troše klidu. A pokud se vám přece jen zasteskne po troše městského ruchu, jste za pár minut autem v 11 kilometrů vzdáleném Žamberku. Rychnov nad Kněžnou je 13 kilometrů daleko a do Ústí nad Orlicí je to jen 17 kilometrů. I v Záchlumí ale najdete vše, co k životu potřebujete. Nechybí zde mateřská škola, pošta, obchod nebo restaurace. Zaujal vás pozemek? Stačí mě kontaktovat a rád vám jej ukážu i osobně. A pokud to bude láska na první pohled, pomohu vám i se zajištěním financování se zvýhodněnou úrokovou sazbou.